Pokud jsi dosud myslel, že pračlověk jen lovil a byl sběrač, je na čase se seznámit s rodinou kroců. Jungle Jumping, Uvolí Surf, Griffy Rodeo a další extrémní pravěké sporty, které bys měl znát. A pak několik dalších, které bys raději nechtěl poznat. Úsvit krocový. Každý den na programu Minimaxu.